10 fakult, desítka sportů a skvělá atmosféra. Tradiční Campus Day se proměnil v Muni Day. Ta myšlenka vznikla na základě Campus Day, který se tady organizoval v uplynulých letech a v loňském roce jsme si řekli, že bychom to chtěli rozšířit i a otevřít i ostatním fakultám. Nově se tak zapojili studenti ze všech fakult Masarykovy univerzity. Školu nikdo nezameškal, bylo rektorské volno. Během celého dne se účastníci mohli utkat v celé řadě sportů. Tím to ale nekončí. K dispozici totiž byly také prohlídky laboratoří nebo simulačního centra Masarykovy univerzity. Simulační centrum lékařské fakulty je tím nejmodernějším ve střední Evropě. Operační sály, jednotka intenzivní péče nebo urgentní příjem. To vše si lidé prohlédli během komentovaných prohlídek. Je skoro jako věrná kopie toho, jak je to v reálu. Takže potom víc ví, kde se pohybovat, jak to vypadá, jak to na sebe navazuje, ty zákonitosti. Program akci rozdělil na dvě části. Dopoledne patřilo sportu, volejbalovému turnaji, stolnímu tenisu, badmintonu, úpolovým sportům nebo i šachům. Třešničkou bylo florbalové utkání mezi rektorátem a výběrem kampusových fakult. O výsledku rozhodly až samostatné nájezdy, kdy se fakultnímu týmu podařilo vyhrát a vrátit porážku rektorátu z minulého roku. Odpoledne se v areálu rozproudila volnější zábava za doprovodu hudby. Mně se tady líbí hrozně, já jsem se o téhle akci vlastně dozvěděla tak necelou hodinu zpátky. Prostě nevím, nic je na můj, se vždycky baví. Akci pořadatelé ukončili vyhlášením výsledků z dopoledních turnajů. Pro Muni TV Matěj Janoušek a Nikola Fuchsová.